Přeju vám krásnou neděli u dalšího dílu našeho malého seriálu s kartami vědomé duše a taky s tím, že se ohlížíme vždycky za uplynulým dnem. A myslím, že ty poslední tři dny jsme měli celkem fajn, tak uvidíme, jak nám to zakončí neděle. A připravte si taky něco dobroučkého, miloučkého. Já jsem teda opustila nezdravé věci. Dneska tady jsou teda jenom křížaly. Ale i na to má někdy člověk chuť. A navíc se to na noc hodí. Tak. Neděle 21. ledna. A co pak si dneska počteme a o čem si přečteme? No, o duchovním rádci. Tak to jsem velmi zvědavá. Protože tady máme i tarotovou kartu rozhodování. Možná jste se dneska dostali na nějaké rozcestí, nebo tím, jak vám pár věcí v životě došlo, nebo se změnilo, tak jste se dostali do situace, kdy víte, že něco musí jít jinak, ale ještě tak jako teoreticky přemýšlíte, jak přesně to realizovat v tom hmotném životě. A tady nám k tomu vyšla tahle ta kartička. Otevírám srdce svým rádcům a důvěřuji moudrosti, kterou mi předávají. Takže dneska možná, když se ohlédnete za dnešním dnem, přemýšlejte trošku nad tím, co se vám vnukávalo jako myšlenky, vhledy nebo všechny ty možnosti. Nebo o čem jste přemýšleli. Možná se těch věcí důležitých nedělo zase tolik v té realitě, ale spíš se děli v hlavě. Jo, s tou kartou duchovních rádců to je o tom, že jste na ta řešení nebo na ty rozlousknuté oříšky přišli sami, že vám to nějakým způsobem přišlo v podobě myšlenky, úlevy, úlevné myšlenky. Asi tak bych to shrnula. A tak se ráda kouknu, co nám to tady k tomu hezky takhle při neděli všechno říká. Strážní andělé, duchovní rádci a vaše vyšší já společně vytvářejí jakýsi systém duchovní podpory, jež vám pomáhá a chrání vás v těžkých chvílích vašeho života. Jediné, co musíte udělat, je pozvat je do svého života a uznat tak jejich přítomnost. Jste bytost obdařená svobodnou vůlí a pokud je nepožádáte o pomoc, nebudou se vám plést do života. Tato karta vám připomíná, že rady, o které žádáte, k vám přijdou prostřednictvím meditace nebo modlitby. Je důležité, abyste se se svými rádci spojovali pravidelně, abyste jim děkovali a vytvořili si s nimi vztah. Tady se zastavím, protože to není poprvé, co někde čtu, že vám jakoby tyhle ty informace, tyhle ty rady z toho vyššího já nebo to, co k vám osudově patří, k vám někdy nepřijde samo, ale vážně až ve chvíli, kdy o to požádáte. Že jakoby ti andělé nebo tyhle síly nemají oprávnění vám do života zasahovat dřív, než je o to sami požádáte. No já sama si myslím, že to možná není tak úplně pravda, protože někdo žádá pořád a nedostává nic, anebo ho tak vidí v znamení i ve věcech, které jsou běžné. Že se tohle děje prostě tak, jak má, ať požádáte nebo nikoli, tak ve chvíli, kdy ten zásah tam je nutný, tak prostě je nutný. Tak přijde. Naučte se číst signály a zprávy, které vám dávají. Odpovědi na otázky, které jim pokládáte, mohou mít nečekanou podobu. Mohou přicházet formou situací, v nichž se nějakým způsobem projeví synchronicita. Mohou se k vám dostat prostřednictvím vašich přátel nebo rodiny, nebo mohou mít podobu nějaké knihy či předmětu, který vás přitahuje. Tak dobře, tak se tedy ohlédněte, jestli vám dneska
tím zákonem synchronicity nepřišla nějaká velmi důležitá informace. No, symbolem přítomnosti vašich rádců jsou motýly, ptáci nebo peří, to už známe ze všech těch andělských knížek. Ale nesmíte bydlet v nejvyšším patře a mít nad hlavou holuby, protože pak máte andělská znamení neustále za oknem. Hlavně na podzim. Buďte otevření a vnímaví k signálům, které vám dávají, a uvidíte, že brzy pochopíte jejich význam. Takže bych to hodně dala na ten vnitřní pocit. Pokud máte vnitřní pocit, že jste dneska k něčemu došli a je to důležité a je to nepřehlédnutelný pocit, pak ano. Ale zase to nenutíte násilím a neříkejte si, že když jste uviděli motýla nebo chytli někde pérko, takže je to jednoznačné ano nebo jednoznačné ne. Nebo jednoznačná odpověď. Tam je to vždycky spojeno s tím niterným pocitem, který je neopakovatelný a který nemá nic společného s rozumem, nebo s tím, že si řeknete, aha, tak tohle je ono. Ne, to si neřeknete. Vy to pocítíte do morku kosti. Buďte trpěliví a věřte, že pomoc, kterou hledáte, se k vám dostane v pravý čas. Čím více budete se svými rádci pracovat, tím snazší pro vás bude poznat způsoby, kterými vám projevují lásku a poskytují rady. Bylo by dobré, kdybyste se na ně neobraceli jen tehdy, když něco potřebujete, spojujte se s nimi pravidelně i ve chvíli, kdy jim projevujete lásku a vděčnost za to, co už máte. No takže k tomu se taky můžeme dneska uchýlit k tomu, že jsme vděční za to, co máme, za situaci, do které jsme se dostali, a možná i za to rozcestí, které se nám tu rýsuje. A pokud na nějakém takovém rozcestí stojíte, dneska jste možná dostali sami v sobě, a možná tedy i zvenčí, informace, které jsou velmi důležité a které ukazují ten správný směr, tak já vám na dobrou noc přeju, aby se vám třeba ve snu něco posílilo, aby třeba sen přinesl tu správnou odpověď. Protože tohle je také karta, kterou můžeme vzít jako spojení se svým nevědomím, s tím, co se nám otvírá ve spánku. A dneska je možná vhodný den jít spát s tím, že se zeptám na něco, co potřebuji vědět. A ve snu se vám může objevit symbolická nebo i přímější odpověď. Tak já vám přeju krásnou, dobrou nedělní noc a zítra tou pravou nohou do nového týdne.